Takže ahoj lidi, dneska se podíváme na to, jak správně vybrat kuličky, co se týče gramáže, ukážu vám rozdíl mezi značkama, ve zpracování a podobně. Podíváme se i na kuličky, které já používám a které bych vám doporučil a které bych se radši vyhnul. Tak, teďka se podíváme na stránku Airsoft Forum. Na Google se mi bohužel nepovedlo najít fotky o airsoftových kuličkách, co se týče struktury pod mikroskopem. Takže bohužel tam jsem nenašel na této stránce moc druhů kuliček, ale ukážem si aspoň ty, které tam jsou. Že první jsou Gunfire Rockets. Tak, teď vám tady vyskočím, aspoň v té kvalitě, která se mi povedla, detailní snímek kuličky, jak je zpracovaná. Což si myslím, že není tak špatné. Teď vám ukážu 20. A teďka zase Rockets, ale 0,25. Jo, je to víceméně stejný. Názor si udělejte sami. A další, které jsou považovány za jedny z nejhorších kuliček, jsou Shot One od Bohemia Airsoft. Těmhle kuličkám bych se vážně vyhnul, mám s nimi strašně špatnou zkušenost. U silnějších zbraní jsem viděl už tyhle kuličky na víc částí. Jsou to úplně takové ty čínské kuličky, jaké si můžeme pamatovat, které bývaly na poutích, ale radši bych se ně vyhnul. Jsou sice o 10, 20, možná 30 korun levnější než třeba GHGčka, které používám já, ale rozhodně bych radši 30 korun utratil víc, než řešit nějaký problém s očima v mřížkovaných brýlích nebo podobně. Tak, na detailní snímek Shot One kuliček se podíváme teďka. Jo, a můžete si všimnout, že na rozdíl od těch Rockets už je dost velký rozdíl, že tyhle jsou fakt zrnivé, nejsou úplně hladké a vidíte díry, hlavně ty černé části, to jsou dírky, ty bílé, tmavě šedé, to jsou různé díry v nich a oni taky potom nebudou letět úplně rovně, každá poletí trošku jinak. Další kuličky, na kterých se podíváme, které taky nejsou úplně ideální, ale myslím si, že už jsou lepší než Shot One, jsou PJ od Airsoft Moravy. Kuličky PJ jsem měl, byl jsem s nima taky nespokojený, ale myslím, že už je to aspoň o trošku dál než kuličky Shot One. Teďka se páme na ICS od eArmy, s kterými jsem se bohužel nesetkal a proto vám o nich nebudu říkat svoji zkušenost, ale ukážu vám aspoň snímky, které jsou na těchto stránkách. Tak, další kuličky jsou N-Top, s těma moc zkušenost nemám, nicméně vypadají už o hodně lépe, podívejte se sami, jak vypadají pod mikroskopem. Zase tady dávám jenom fotky, které se mi povedlo najít na těchto stránkách, protože na Google žádné jiné nejsou. Jsou tady taky díry, ale nicméně už vidím, že jsou od pohledu více rovný a nemají za tolik dír v sobě. Tak, to jsou všechny kuličky, které nám ukázali na stránce Airsoft Forum. Tenhle článek je, možná tam bude i nějaký starší, ale tenhle je jediný, co se mi povedl dohledat. Je už poměrně starší, nicméně žádný jiný článek se mi nepovedl dohledat i s fotkama. Tak. Já tady mám pár druhů kuliček. Těch druhů kuliček je samozřejmě víc,
ale ty tady nemám. Mám tady jenom Airsoft Moravu, GAG, kuličky, konkrétně 0,25, potom tady mám 25, taky od Moravy, to jsou ty PJka, jsem dostal asi na narozky nebo na něco od nějakých kámošů na Airsoftě nebo tak. A potom zase jsem vzal ještě jednou ty GAGčka, tady je toho na stole víc. Já teda používám GAGčka 23 a 25, 23 jsem používal do Glocku, do záložky, protože je slabší, a ty 25 používám do Predatoru a potom do Bizona. Tak, teďka si ještě něco málo řekneme o ideálních vlastnostech kuliček. Když se tady podíváte, tak ohledně té velikosti kuličky se píšou 6 mm, ale ideální velikost je 5,95. Je to kvůli přesným hlavním, které mají třeba 6,001 nebo takový ty customy šestky, úplně přesně 6 mm, aby se tam ta kulička nezasekla. Samozřejmě, že ty levnější kuličky, jako jsou ty PJ nebo ty Shotguny, většinou mývají ty odchylky o hodně větší. U GAG je to konkrétně 0,01 mm odchylka, takže ta kulička může mít maximálně 5,96 mm nebo 5,94 mm, což zase není tak strašný. Když je méně, není to tak strašný, jako když je to větší ta kulička. Průser by byl, kdyby ta kulička měla například 6,001 mm a vy jste používali hlaveň 6,00 nic. Kulička by se vám tam zasekla a ten den už si nezahrajete. Teďka zajdem ven a tam vám ukážu, jaký je rozdíl mezi používáním 20 kuliček a třeba 40. Jo, potom je zase důležité si vzít, jak silnou mám zbraň a tomu tu váhu přizpůsobit. Určitě není dobrý si koupit kalách za 2400 od Cimy, takový ten základní, a narvat do něho 40 kuličky. A teďka zajdeme ven a já vám ukážu proč. Tak, venku se bohužel už zatmělo, ale to nic nemění na tom, že vám ukážu, jak to je s váhou kuliček. Tak, představme si jenom tak pro nás, aby jsme si tohle dokázali představit, že tenhle kapesník je kulička, která je 0,15 gramů těžká, a tyhle ponožky jsou kulička s váhou 0,25. Představme si, že já teďka budu imitovat zbraň, která má výkon 120 metrů za sekundu. Kulička, která bude moc lehká, bude mít nevýhody takové, že když foukne vítr, kulička pochopitelně, protože je lehká jako kapesník, tak když foukne vítr, foukne vlevo vpravo kuličku po delší době, co poletí. Zatímco těžší kulička si poradí lépe s větrem, když bude foukat, a déle poletí rovně a my tak lépe zasáhneme ten cíl, který chceme zasáhnout. Samozřejmě, že i kulička, která je lehčí, ve zbraní, která je silná, dává třeba těch 120 metrů za sekundu, tak se stane asi tohle, když použijete lehkou kuličku. Nebude mít dostřel. Ovšem, když zvolíte správně těžkou kuličku, jako třeba 25, tak ta samozřejmě doletí dál. Teďka vám nebudu imitovat, co by se stalo, kdybyste vzali až moc těžkou kuličku, například 0,40 a dali ji do zbraně, která dává 120 metrů za sekundu. Pochopitelně je to, jako kdybyste vzali těžké břemeno, které dohodíte možná ještě méně daleko než tu lehkou kuličku. Výhoda je, že takovou kuličku už vítr neodfoukne prakticky vůbec, to už by musel být doopravdy nějaký velký vítr, ale nevýhoda je, že si můžete příliš těžkou kuličkou, nějakou kovovou, 1 gramovou nebo 3/4 gramovou, trošku zničit zbraň, poškrábat hlaveň a podobně. A další nevýhoda je, že ten dostřel bude minimální, protože kulička poletí rychle k zemi.
Tak tohle je asi všechno k ukázce o kuličkách a půjdeme zase ke stolu. Nakonec videa bych chtěl říct ještě něco ke sniperům. Ke sniperům bych chtěl říct to, že pokud hrajete za snipera, tam bych si dal extrémně záležet na výběru kuliček, protože tam je to nejdůležitější. Máte pouze jeden výstřel, dostkrát hlavně u začátečníků vaše snipera nemá takový dostřel jako AEGčko, takže tam bych si vážně dal záležet. Máte někdy jenom jeden výstřel, nebo dostanete salvu od nepřítele. Tam bych doporučil kuličky například Mad Bully. Ty jsou vážně hodně kvalitní. Detailní snímek jsem bohužel nenašel, pokud ho najdete, tak se nebojte pod video hodit odkaz. Mně se to bohužel nepovedlo pod mikroskopem najít, ale ta kulička už je hodně hladká, je přesná. Tam si na to dávají doopravdy záležet. Nevýhoda je, že jsou většinou dražší a neprodávají se po 4000 kusech, ale v takové krabičce po méně kusech. Já osobně za sebe bych doporučil kuličky GAG, protože mám s nima hodně dobrou zkušenost. Nejsou nějak extrémně drahé, jako například ty Mad Bully nebo od Nordwische kuličky, které bych nedoporučil, protože jsou zase přestřelené cenou kvůli jména. Ale tyhle kuličky kombinují jakž takž cenu a jsou dost kvalitní. Já osobně jsem s nima zatím neměl problém. Nezanechávají bordel jako některé jiné kuličky, takový bílý prášek uvnitř zbraně. A co se týče dostřelu, celkově všech parametrů, tak si doopravdy na ně nemůžu stěžovat. Koupíte je prakticky všude. A to je asi všechno, co bych k ním chtěl říct. Ještě úplně poslední informace, na kterou jsem zapomněl. Určitě je důležité, což se často stává začátečníkům, kupovat bílé kuličky. S černýma nebo zelenýma kuličkama máte výhodu, že nejde vidět, odkud to lítá. Ale za x let, co hraju, si málo kdy všimnu, odkud po mně kuličky lítají. Ale když nevidím, kde střílím, tak je to vážně průser. Nedávno si kamarád koupil novou airsoftovou zbraň, začal s náma hrát, koupil si černé kuličky. A když jsme po sobě jenom tak poprvé šli jeden proti jednomu zastřílet, tak se s tím vážně střílet nedalo. Vůbec jste nevěděli, jestli střílíte metr vlevo, metr vpravo, nevíte nic. Zatímco u kuliček bílých, aspoň podle té trajektorie kuliček, když už nic, můžete střílet. Tak, to by bylo asi všechno ke kuličkám, co mě teďka tak napadá. Kdyby vás něco ještě napadlo, určitě napište pod video dolů do komentářů svoje zkušenosti nebo dojmy, co bych mohl na videu zlepšit nebo cokoliv. Budu moc rád, když tam něco napíšete. Budu určitě rád za like, za subscribe. A to je asi všecko, co mi teďka tak napadá. Takže jo, děkuju, že jste se dívali a u příštího videa. Ahoj.